Kurde, to je pravda. Dejte na celou první. Tak prosím vás, dejte se ty první řady usadit. Počkej, jde, tak ať se sedne do první řady tady. Aby každý viděl. Moje dvakrát klikni, zkus. Co to udělá? Nechytám. Povinně. Dvakrát. Já bych toho třeba nevěděl. I druhé řady se posadí, protože se nás hromadí. No. Tak takhle jsme skončili na tvář. Ty budete si ruce, ať můžete mávat. To asi nebude nic. To trochu. No. Zajímavý. Počkej, tamhle je co je červenýho tady, jo, tamhle je drak. Jo! Já se nevidím. Ty jsi tady. Štěpáne, když to dál od sebe, ať je to víc. Tady, tady jsme. Tady je. Ale jo, ne, tady jsme, tady jsme. Ty koukej za zahle. Tady jsme. Proč tak laguje? Protože se to točí. Nahoru se máte podívat a mávat. Já vidím vás.